Praha a Středočeský kraj soutěží autobusové dopravce. V historii Středočeského kraje se jedná o převratný okamžik. Autobusoví dopravci totiž nebyli ze strany kraje v uplynulých letech vybíráni formou otevřené soutěže. Doposud to kraj dával přímým zadáním a naposledy v roce 2019 kraj opět přímým zadáním prodloužil stávající smlouvy autobusových dopravců a ty smlouvy končí roku 2024. A my chceme ten trh v dopravě středočeské mít otevřený, proto jsme se rozhodli vyhlásit zcela nové otevřené soutěže na autobusové dopravce a soutěžíme už teďka právě proto, aby měly firmy možnost se přihlásit a zároveň měly možnost nakoupit autobusy, zajistit si řidiče a veškeré zázemí pro výkon jejich činnosti. Soutěže budou probíhat ve čtyřech vlnách a v každé z nich bude soutěženo 8 až 10 oblastí. Předložené nabídky budou hodnoceny na základě nejnižší nabídkové ceny. Dopravci musí splňovat hned několik požadavků. Kritérií pro dané soutěže máme poměrně hodně. Těmi základními, o kterých se všechno odvíjí, jsou technické standardy pražské integrované dopravy, kde jsme nastavili například, že autobusy musí být klimatizované, že musí být nízkopodlažní. Samozřejmě máme tam požadavky na určitý podíl bezemisních vozidel a máme požadavky na maximální stáří vozidel, to znamená, že ty autobusy nesmí starší než 8 let, takže pro cestující by to mělo rozhodně znamenat kvalitativní zlepšení. Noví autobusoví dopravci začnou cestující po kraji a hlavním městě přepravovat od 1. prosince roku 2024. Činnost budou provozovat po dobu 10 let. Dagmar Kopečková, Televize Praha. Zrekonstruovaná silnice 1/55 v Kunovicích byla oficiálně zprovozněna v pondělí 8. srpna slavnostním přestřižením pásky. Toho se ujali starosta města, zástupci investora ředitelství silnic a dálnic České republiky a zhotovitelských firem. Doprava by teď měla být klidnější a bezpečnější, a to jak pro projíždějící řidiče, tak pro cyklisty i obyvatele města. Investiční akce vyšla celkem na 120 milionů korun. Ta příprava začala strašně dávno, už někdy v roce asi 2006. A na to, jak je to malá stavba, myslím teď investičně, v řádu 100 milionů, to pro nás není úplně největší stavba. Nicméně, potvrdilo se to, že je to ve městě, je tady spousta majetkoprávních problémů, nebo byly problémy, my jsme kvůli, nebo potažmo město, kvůli kousku chodníku muselo vykupovat celý dům od majitelů, kteří prostě nechtěli tu stavbu dovolit, proběhly tady nějaké soudy. Táhlo se to opravdu nesmírně dlouho v tom komplikovaném intravilánu ve městě, kde prostě jsou sítě, kde jsou majetky, pozemky občanů, kteří s tou stavbou nesouhlasí. A nakonec jsme to všechno společně s městem překonali a dneska můžeme jezdit. Došlo k úpravě křižovatek, urovnání parkovacích míst, rozšíření počtu pruhů, posunutí autobusových zastávek nebo navýšení počtu přechodů pro chodce i bezpečnostních ostrůvků. Určitě už v tomto okamžiku můžeme říct a konstatovat, že zlepšení je naprosto markantní, protože vždycky v době dopravních špiček Kunovice zažívaly kolony, které se linuly po mnoho set metrů Kunovicemi, takže to v tomto okamžiku z Kunovic zmizelo. Mám dojem, že doprava se podstatně sklidnila. Je zde výrazně lepší a komfortnější pohyb i pro pěší, pro cyklisty, takže si myslím, že souhrn všech těch opatření dopravně bezpečnostních měl svůj význam, měl svůj smysl a že Kunovicím jednoznačně prospěl. Součástí stavby bylo také rozšíření chodníků a cyklostezek. Samotná rekonstrukce změnila i celkový veřejný prostor ve městě, který je teď modernější. Vzhledem k tomu, že se prováděla vlastně uprostřed obce, tak bylo strašně komplikovaný a složitý a zásadní pro celou stavbu zajistit dopravní obslužnost těch okolních nemovitostí a staveb a provozoven okolo stavby. To bych řekl, že byl asi takový hlavní bod a jsem strašně rád, že můžu říct, a to neříkám na úplně každé stavbě, že se nám podařilo perfektně komunikovat jak s obcí, tak se všema dotčenýma orgánama i ze zhotovitelem. Takže ta stavba, byť byla komplikovaná, tak patří velký dík všem, kteří se jí účastnili. Dopravní omezení na této silnici trvala téměř rok. Teď jsou ale všichni rádi, že už je provoz zase v normálu.
Od roku 2015 se vedení Prahy snaží revitalizovat skládku, která se nachází na pomezí Chuchle a Slivence. Na jejím místě už měl být před 2 lety park. Projekt ale komplikují majetkové spory. Dlouho se řešily výkupy pozemků, několik let se řešily, by tam byly opravdu složité majetkové vztahy, až se podařilo odkoupit kompletně celou tu skládku od soukromníků i od státních organizací, se to podařilo odkoupit. Až na jeden pozemek. Jeho majitel, chuchelský zastupitel Pavel Klán, si za pozemek řekl vyšší částku, než kterou bylo město ochotno zaplatit, a zádrhel byl na světě. Klán dal poté Prahu k soudu a požadoval, aby skládku z jeho pozemku odvezla. Problém je v tom, že ta skládka tak je umístěná v poměrně prudkém svahu. Je to prostě na rovina a potom dolů prudký svah. A on má ty pozemky na patě skládky v tom nejnižším místě. To znamená, kdyby se to z toho jeho místa odvezlo, tak by se velmi výrazně porušila stabilita té skládky. Město se tedy požadovanému odvezení skládky brání. Výsledkem je 2 roky probíhající soudní spor. V květnu soud oběma účastníkům sporu navrhnul, aby se pokusili o mimosoudní dohodu. Pokusíme se dohodnout mimosoudně na nějakém přijatelném jednání, buď to na odkupu pozemku, protože hlavní město Praha nabízí panu magistru Klánovi 2000 korun za metr čtvereční, anebo výměnu za nějaké jiné pozemky, se kterými by obě strany souhlasily. Chuchelského zastupitele Pavla Klána jsme kontaktovali. Rozhovor nám ale odmítl poskytnout s tím, že do plánované mediace se k danému tématu vyjadřovat nechce. Samotná mediace, tedy pokus o mimosoudní dohodu mezi chuchelským zastupitelem a vedením Prahy, je naplánovaná na 19. srpna. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Každoročně první sobotu v srpnu ožije obec Poličná sportovně-recesní akcí Tarahunský pohár. O zahájení se postarají alegorické vozy, projíždějící celou vesnicí až na fotbalové hřiště. Děláme to již každý rok, protože to je podmínka, že každý tým prostě vyrobí jedno z těch vozidel, aby se prezentoval a ukázal, co umí. Hodnotí to odborná porota ve směs vedení obce. Poličná žije každý rok, celou Poličnou lémují všichni občané a sledují, kdo co vymyslel. Každý rok soutěží 5 týmů, reprezentujících 5 částí obce. Poličná je na 5 týmů, jedná se za Potokem, Střed, Nad Kolejem a Horní Konec. Po slavnostním dojezdu všech vozů odehrají týmy fotbalová utkání. Hraje se 2x12 minut systémem každý s každým. Turnaj má dlouholetou tradici, čítající přes 40 let. Cenou pro vítěze je obrovský putovní pohár, který už 3. rokem drží fotbalisté Horní Karolína. Je to strašně jednoduché, stačí vyhrát turnaj a máte ho minimálně na rok doma. Máme poslední 3 turnaje, jsme vítězové a předpokládáme, že i letos to zase vyhrajeme. Po celé odpoledne sváděli 6členné celky nelítostné souboje, ze kterých vyšla vítězně opět Horní Karolína, která v turnaji nenašla přemožitele. Takže dovolte, abych popřál Horní Karolíně za krásné umístění na prvním místě a chtěl bych taky připomenout, že je to 4. vítězství v řadě. Dobře. Ale oni se budou snažit a i 5. potom vybojovat. Druhá příčka patřila Klondajkům. O 3. a 4. místě při stejném počtu bodů rozhodovalo skóre a to měli lepší zelení Los Angeles. Nejlepším střelcem turnaje se stal Pavel Bělocký. Z alegorických vozů se nejvíce líbil Krteček před 2. Šmouly. Pro děti připravili pořadatelé oblíbené skákací hrady a jízdy na konicích. Tarahunský pohár 2022 se opět vydařil na jedničku. Již 4. ročník sokolovských slavností vína proběhl v sobotu 6. srpna na nádvoří místního zámečku. V nabídce se představilo celkem 12 vinařství, které přivezly pestrou nabídku kvalitních vín. Každý ten ročník je prostě skvělý, výborný. Setkají se tu lidé, kteří se třeba i možná přes celý rok neviděli, ale je to taková laskavá akce. Měla jsem možnost si projít stánky a já si myslím, ti vinaři, už se s většinou z nich známe,
vína mají kvalitní, je to vždycky radost si v každém stánku něco ochutnat. Letošní počasí bylo z dosavadních ročníků zatím nejlepší, jak říká duchovní otec slavností doktor Trnka. Ideální teplota na konzumaci kvalitního vína a dobrou zábavu. Samozřejmě zastoupení je tady kompletně Česká republika, máme tady vinaře jak z Mikulovské podoblasti, tak i z Velkopavlovické, ze Slovácké podoblasti a nově, to byl můj takový malinký rest, i ze Znojemské podoblasti. Krom toho tady máme zastoupené i vína zahraniční, moselský, rakouský, portugalský a jsou tady i vína ryze česká, vinařský Mikulášek. Takže máme v podstatě pokrytou takřka celou Českou republiku plus příhraniční státy. Při každém ročníku panuje u pořadatelů lehká nervozita. Zda se vydaří návštěvnost a budou všichni spokojeni. Vstupné na akci bylo 200 korun, ve kterém byla degustační sklenka a další drobnosti pro poznámky u vyzkoušených vzorků. Pravdou je, že ten stres je samozřejmě spíš jako ve směru k těm vinařům, protože mnozí z nich jsou mý kamarádi známí, který se kterými se známe léta nebo se seznamujeme a samozřejmě i oni dělají biznis. Že jo? Je to o tom, že to víno, který se vyrobí v potu tváře, tak se musí i prodat a není to jednoduché. Když potom by přišlo málo lidí, to víno by se neprodalo, tak vůči nim cítím určitou povinnost. Jinak ale co se týče organizace, tak díky MDK a Sokolovskému zámku, třeba paní Feferové a dalším, tak ta organizace už v podstatě bych řekl, že je naprosto zvládnutá a je to čtvrtý ročník, takže stran tohohle už nějaký větší stres jako by nepozoruju. Spíše otázka epidemie plus minus, případně počasí plus minus, ale to jsou věci, které úplně neovlivníte. S návštěvou nakonec museli být všichni docela spokojeni, protože si cestu na slavnosti našlo na 600 milovníků vína. K pohodě vyhrávala v pravidelných blocích cymbálová muzika v podání skupiny Vltava. Řada návštěvníků akce pak také absolvovala večerní program, který zahrnoval premiérové uvedení filmu Střídavka. Ten se promítl ze zbrusu nového projektoru za 1,8 milionu korun. Tak výjimečně to je dneska tady na zámku, nemáme to na Koupališti na Michalu, protože máme úplně nový projektor. Máme projektor, který umí promítat premiéry a my si vlastně díky tomuhle projektoru můžeme premiéru nebo premiérovi promítnout film kdekoliv v Sokolově chceme. A dneska právě jsme se rozhodli, že to bude takový pokračování slavností vína a Sokolovákům ukážeme, co vlastně mají nového v kinokovárně. Kemp talentované mládeže přilákal na místní stadiony řadu mladých hokejbalových nadějí. Začínáme hráčema U13, do toho potom souběžně najíždějí děvčata, ty jsou tady 4 dny, jsou tady do neděle a v neděli se to mění a přijede kategorie U16 a U19. Za dobu trvání toho celého kempu během těch 14 dnů se nám tady vystřídá něco mezi 170 až 180 hráči. Realizační tým připravil pro zájemce bohatý program. Ty tréninky jsou jak dopoledne, odpoledne jsou dělený s tím, že máme tady trenéry, kteří jsou kondiční, to znamená, pracujeme buď na nádradí tady v hale, nebo venku na hřišti. Všechny ty hráči čeká čtyřfázová příprava každý den, mají 2 tréninky na hřišti a 2 tréninky kondiční. Je to od kondičních cviků přes silové až koordinační prvky, protože všechny tyhle ty cviky komplexně tvoří vlastně dobrého hráče. Letošní novinkou je otevření kempu nejen pro účastníky z České republiky, ale i pro ty ze zahraničí. Jedním z nich byl i brankář Dominik, který do České Třebové přijel až ze švýcarského Bernu. Přijel jsem sem, protože jsem chtěl během léta trénovat a dál se zdokonalovat, proto jsem tady. Dorazili také Slováci. Tak ty tréninky jsou podle mě dost profesionálně zamerané, takže je to dobré. Chalani jsou tu super, kolektiv je dobrý a myslím, že to má dost dobrou úroveň. Nechybělo ani zastoupení v podobě domácího hráče. Jsem tu podruhé a poprvé mi to bavilo, tak jsem se rozhodl jít sem znovu. Myslelo se i na pitný režim či přísun energie. Ať je to doplňování stravy, ovoce a tak dále, protože opravdu ten kemp je dlouhý a ty kluci jsou utáhaný.
tak máme tady výhrědku svazovou. Zkušenosti mladým nadějím předávali trenéři zejména Manhart a Broulik, kteří se řadí mezi celosvětovou špičku. Dokazují to i úspěchy jejich svěřenky na nedávné mistrovství světa v kanadském Montrealu. České reprezentace si tam vedli docela dobře a obsadili obě dvě, jak mužská, tak ženská, obsadili druhé místo, čili vybojovali stříbrné medaile. Hokejbalový kemp v režii Českomoravského svazu hokejbalu se letos konal už po 16.